Se puso uno. To tady, na pince, že se spodku, že to někoho spodku, že asi na ty. Na ty motory schodí. Jsou tam oba dva na stejném místě. Pečo, seš lidi. Hej, můžeš jít přes koupenu, tam je otevřený okno, nic tam není. Já tady jsem. Nebo od tebe. Peťa může jít, šnou. Jsou vpravo, Fero, jo, oba dva nejistují. Push side. Ona tam někde bude možná. Planti, planti, planti. Nevidím. Jo, on tady je někde. Dole, jsou. No, no, fest. A teď se vyběhnou ze schodu, kryjte schody, prosím. Jde, otvírej to. Já jdu pomalu do voltu. Já jdu otevřít volt, jo? Můžete ještě někdo zhortovat za mnou, nebo? Jo, jo, je tu. Otvírám volt. Nevím, kde je tady kamera, ty píše. Na ten manuale. Jak neublížil, jak já jsem někomu ublížil? Help. Pro někomu ublížil. Mám tu kameru, Filo? Jo, dobré. Můžeš podranit ten volt? Můžeš podranit? Jo, můžu. Běžím. Říkej, říkej. Já jsem vraží, ať nejmůžu. Můžem plant, já jsem side. Mamo. Vhodíš tam. Kam učím teda tvoji? Clean. Dobře, jsem mu stěl no laser. Ale ho neviděl, sorry. Přes ty prachy, jej. Money shot. Hallway here. Tady je Monty. Monty on team. Monty on team. More in a hole. More in a hole. Tower, tower. Tady spotnutý skrý. Mrdá to. Here is Monty in the other corner, is Tinka. Nice. Ooh, it's a chunky kill, it's a chunky kill, guys. Did you hear that? Chunky kill. Fakt? Jako mohl to udělat trošku jako dřív, ale... Slyšel jsem zatím nic, ale... Patrně. One on ping, pushing stairs, pushing stairs, switch. Already up there. Pomalu musí začít klížit. Schody by neměl být nikdo, já jsem tam na tom kameru už. Ještě jeden. Jo, bude tam ten. Nice. Nice! Easy 4K. Příču.
na zápilek dostal. Mám ho, mám ho, mám ho. Někde na pingu. OK, tak jdem in. Nemáme jakoule. Já tady jdu do okem. Kde je poslední? Ne. Ty jde na hol, vej? Koukám ti záda, jo? Koukám ti furt ti záda. Peček kde? Tady? Píkuj sem. Jde? Aha. Yes. Žádné. Kurtí koukám záda. Řeknu ti, kde není. Není na... Záda fučil. Je tam meta na pizze, je tam pizze. Jsem zpátky. Furt piano, furt piano, furt piano, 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 piano. Still piano. Aj, prdne.